Já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Hearthstone. Vím, je to po dlouhý době, co zase bude nějaký Hearthstone, každopádně na Hearthstone prostě nebyla ani nálada, ani popravdě čas, ani jsem to prostě točit teďko nechtěl, protože ty karty tvé jsem se tak vytočil před týdnem asi, to hrozný, hrozný, vůbec vám o tom radši nebudu mluvit. Každopádně dneska se nepustíme ani do arény, ani do žádného nějakého extra vlastního deku. Dneska se pustíme do Solo Adventures. Je to teda starší, hodně lidí už to má natočený i na Heroic a tak podobně. Já si prostě to chci natočit jenom z toho důvodu, že to chci ukázat pro ty třeba, co to neznají. Je tady Adventure starší Naxxramas, která byla zpátky měsíců dozadu. Už je dávno vypuštěný, mám to i dohraný. Normál a Heroic, to vlastně máte dvě obtížnosti. S tím, že Heroic je dělaný od toho, abyste si prostě si připravili speciální deky pro jednotlivý bosse, který tam máte. Heroic točit nebudu, nemá to pro mě ani tak moc význam, protože já vám chci jenom prostě ukázat to, co vlastně ten Naxxramas je. Pustíme se do toho, máte tady jednotlivý části. Jestli hrajete vovko nebo prostě jste vovkaři, tak jednoduše víte, znáte tyhle ty bose. My se pustíme do té první části, kdy bojujeme proti prvnímu bosovi Anuprekan. Proč ne? Já jakoby nějaký svůj extra deck nemám postavený, naposledy jsem byl tak strašně zklamaný, že to prostě zkusím třeba s Huntrem. Nevím. Já už popravdě si ani nepamatuju, co ty bossové umějí nebo mají za spely. Teď jsem se na to nekouknul, zapomněl jsem, nevadí. Berte to tak, že já vám chci prostě jenom ukázat to, co tenhle ten Naxxramas je a jednotlivý fight proti určitým bossům, protože není to jako normální hráč, je to prostě NPCčko. Tak jo, pustíme se do toho, co tady všecko máme. Zantra jsem taky nehrál, ani nepamatuju, necháme si tyhle ty mobky. 2, 4, 6, no proč ne, lepší než dát ten voka. Koukneme se, co on vůbec má. No, není to zrovna nejlepší, ale co s tím uděláme, nic, no. Vidíte to, vysumoní pavouka 3-1. Zabolí. Oh, to je Battlecry, fuj, to jsem se lek. Ještě, že žádnej takovýho tady nemáme. Jenom Detritl. To bychom zabrečeli, kdybychom měli tenhle ten deck nějaký z Battlecry s čírkama. No, dáme tam ještě toť. Vysolíme ho. Na Heroiku se to liší třeba tím, že bossové mají víc životů. Potom, že třeba ty spely, které používají, jsou daleko silnější. Nevím, jestli si to liší i kartama nebo ne, že by měli nějaký extra, to si teďko jistě nejsem. Říkám, já jsem Heroic jako takový jsem opravdu nehrál, akorát jsem na to koukal a popravdě přijde mě to prostě jenom o tom, že si uděláte na to special deck a ten prostě potom rubete, jo. A kvůli tomu to asi jako nějak extra stavit nebudu. No každopádně tyhle ty potvůrky se zvýšením Battlecry tam prostě nechám, protože to je sám proti sobě, já tady momentálně žádný takovýhle řízky nemám, co by měli Battlecry, takže na to kašlu. Ten Heroic je asi svým způsobem zajímavější, jo, ale pro mě, říkám, netáhne mě to, takže na to kašlu. Cože? Ty vole. No. Teď jde o to, jestli to může nějak boostnout, nebo ne. Pravdě. A to kaštu, narvu mu to do ksichtu. Narvu já tam snipe pro jistotu. Pustím mu tam toto, tě ještě tam dáme. Koušatýho. Golema, Ježíš Maria. Oh, snipe pěkně. Za 4, blesk. Má teda plnou plošku. To moc nepomohl, nevadí. Nebo pro mě líp, že jo, samozřejmě, a on je tak jako tak tady, takže to je opravdu jedno. Je to opravdu jedno, ať to máme rychle za sebou.
tak co pak na to hodí? Jsme taková dobrá karta. To by bylo hodně monstrózní kill, tam dát ještě explosiv trapu. Tak bych se cítil, aby úplně celý bych to vyčistil. Tak jo, první boss dole, pustíme se na druhýho. Třeba teď si dáme... s magičem třeba. Ať to vidíte prostě. Každopádně, tohle to nebude nějaký special dlouhý díl, aby jsme to všechno projeli v jednom, ale necháme to asi prostě jako mají moje díly klasickou dílku 30 minut, aby jsme něco prostě stihli se podívat. On ten normál, nebude to zase tak hrozný a myslím si, že bychom to mohli zmáknout docela i rychle, pokud nedostanu někde na prdel, teda zrovna ty karty, co přijde teďkon, nic extra. No nevadí. Co pak má tady ta? Holka už je ta. Jako abilitku. No nemůžem nic. To zabolí. To zabolí. No, rychle se zbavit nějak karet. Si to můžete přečíst. Koukejte na to. 1, 2, 3, 4. Hrozně otravná karta. Co tam dáme teď? Tohle chudáka tam asi nemá cenu dávat. Dáme tam toto. To bychom tam... A tato dá určitě znova. 1, 2, 3, 4. Nedá, dobrý. Shit. Tak to je docela dobrá jebka. No nevadí. Fláknem tam tohle kluka ušatýho. Já bych mohl trošku fíznout. Ježíši Maria, tak prý neflízne. Tak jo, no. No co dostávám klepec, abych řekl pravdu. Fíha. Co teď? Já si jsem, možná to bude chyba, ale... Okopčím tohle parchantíka a pustím to do ní. Bych si mohl přesto možná nabrat karty. Jedna, potom přijde druhá, protože to asi bude chtít sejmout. To zabolí. Ne. Ježíš ty vole. No. To by nemusel být tak špatný, že by to si mu... Jo, to bude. To bude. Tomu věřím, že to bude. Dáme si... tohodle kluka ušatýho, nebo holku ušatou malinkou. To bychom tam mohli vpálit tohodle hajzla. Krása. Jsme na to docela bídě. No. Ještě hůř. Aby toho nebylo málo. To je taková jebka. No. Začíná to být hodně špatný. Zkusíme naše štěstí. Já jsem no, tak nevadí. Tak nevadí. Vevři ti. A docela hodně. Ty vole, ty mě zabije, koukejte na to. 4, 5. Ty vole. A to všechno prostě přes tenhle ten jeden spell. A teď si představte, že to je na heroiku. To prostě potřebujete tady na to udělat úplně nějaký speciální deck, kterým to vlastně zabijete. A to, jakoby, to je ten důvod, proč to nerad hraju. Nebo nechce se mi do toho ani pouštět. Protože to je stejně jako ve WoWku. Vy si prostě uděláte setup, se kterým to zabijete. A když si jenom prostě čekáte, než vám přijdou ty správné karty. Vy třeba si dáte 4 resety v průběhu
deseti minut třeba a pak vám přijde ta správná karta a rázem vyhrajete, jo, během chvíličky. Ve WoWku to je akorát tak, že prostě si uděláte setup lidí, se kterým to 100% zabijete a s tím setupem jdete na to určitý bose. Tady to je to samý, akorát, že máte karty. Tak jako kvůli tomu se do toho nějak pouštět nechci. Myslím si, že by to možná byla i ztráta času zbytečně. A nezvolil jsem správný deck, nevím proč jsem to vůbec bral, protože co tady s tím udělám, to jsou zase karty vysoký jak prdel. No, teď dostanu ještě čičku tady od toho, 1, 2, 3, 4, 5, ty vole. 2, 3, 4, 5, rubosem. No, další 4 damage, proč ne? Krása. A taky nemůžu nic zahrát, že jo? Zabolí. No. O 4 damage aspoň, dostanu takový kotel ještě od tohohle. To by bylo hodně krutý, si myslím. Určitě taunt aspoň tam je, to mě furt nezachrání před tím letím. No dobrý. No teď to by se mohlo dát vyřešit tím chargem. To by možná šlo. Uvidíme. Ať to dostane to vejce. Yes. Aspoň že tak. Ty vole. Tak to je docela smolík. 7 damage na poše, ty vole. Není dobrý. Tak. 5 damage má. 5 damage. Nepěkné. Strašně. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ježišmarja. No, to byl kotel. No. To jako nevidím moc dobře. 1. Ty vole. To si děláš prdel. Vidíte to? A já si prostě zvolím deck, ty vole, kde mám takový vysoký karty. Já nevím vůbec, ty vole, kde já to vůbec mám, nějaký malý karty, to je... Kde by to mohlo být třeba? Paladin možná? Říkám, já jsem to naposledy, co jsem to hrál, jakoby natáčel jsem Hearthstone, to už je docela doba, musím říct. A svoje decky jsem strašně, ale strašně pozapomínal, já jsem si dával hru, říkám, před tím týdnem mě to vytočilo na maximum. Dával jsem si nějakou tu hru a musím říct, že teda hrozný. Hrozný, co jsem v těch decích jakoby nenašel. Hrůza, děs a bída. Opravdu, že jo? No, každopádně tady aspoň trošku nižší karty, které by šly zahrát už na začátku. Nevím, jestli to je jenom takový strašný pecha, nebo jestli to je tak nastavený, že prostě dostane coinu ona. Nebo prostě ten boss. Teď si vůbec nejsem jistý. Fláknem tam. Tohle prachanta. Ty jo, takovou abilitku mít, ale normálně při hře, ty vole. Zapláču docela. A že opravdu pěkným způsobem. No, nevadí. Tohle je taky ty vole karta, ty vole. To by se možná hodil na Warriora. Když nevím. Vykombit to možná s ničím, no. Proč i ne, že jo? Trošku silnější karta. Nepěkný. Nepěkný. Zůstávám zase po držce. No, ale my to vyřešíme touhletou čupr kartou. Takhle. Něco tam na té plošce máme. No, dejme tomu. Ježišmarja.
Deathbed. Teď teda jako nevím, jestli mě tím jako měla pomoct. Nebo ne. Každopádně to ještě trošku vybrstíme, že jo. Plesk za 10. A my to uděláme tak toť. To by myslím, jo, to bude. To vlastně zničí vedle. Tak, krása. No, teď asi o to přijde. Ty vole, poslední. Poslední, ty vole, a ono to na to musí být do prdele. Kojina. Co tam vyčeruje z toho? Tak jo, no. Vajco. Jo, my vlastně máme ještě zbraně. Pohoda. Vajco pošlem k ledu. Takhle pěkně. Sice na tom nejsme nejlíp. Karty, no. Jedna. Ty vole, ono to prostě musí zabít, ty vole, parchanta. To snad není možný. Další vajíčko, ty vole. Škoda, že to nezautočila na něj. To se zabila sama aspoň. Byl by klid. Byl by klid. Tak. Ten tam otravovat vzduch nebude. Je. Yeah. Ty vole, to se dělá prdel. To snad není možný. Nechám to takhle. To už snad ty vole dojebu. Ještě dá péček, ty vole. Se musí zničit. Ježišmarja. Smůla, kámo. Že bychom to udělali efektně. A plesk. A plesk. Čímej úplně totálním způsobem. Tak. No. Druhý boss by byl dole. Sice na potřetí pokus, no, ale říkám, je to prostě o tom, jak si poskládáte deck a jaký zrovna na tohle to zvolíte. Tak, pustíme si do Maxny. Když se podívám, co na... No, tak to by se možná hodil... Taky paladin, zkusíme taky paladina. Ta, za toho jsem nehrál, teď jsem si teda po dlouhý době hru za paladina. Nebylo to tak špatný proti tomu bossovi, ale normálně proti lidem, nevím, jestli by to zrovna klaplo. Avenge dvakrát. Proč ne? Nechám si tady aspoň jednu. Druhý avenge nepotřebuje. Koncentračka. No nevadí. Na prvním tahu zahrajeme velký nic. No jo. Takže. Tohle trpajzlíka tam fláknem. Ježišmarja, a použije tohle to ne. Říkal, ty vole. A venči, tam zkusíme fláknout. Dobrý. A venči, jupí. Tak, a jelikož tu kobru. Tak, protože tak trošku věřím v to, že to použiju určitě. Prajňovno. To si dělá srandu, ne? Ty vole, tak to byla dobrá... Jebačka. No nevadí, koncentračka. Plesk. No. Tu je 3 miliony dolů. Ještě docela takové jakože dobrý miníky jsme sundali. Takže proč ne? Tím určitě prospějeme, hlavně sami sobě. Ale ty pavouky, co tady vidím, no jako zase hodně karty zmizelo z té ručky. Nebo co tam... Tak. Avenge pěkně. Teď se uvidí.
Teď, ještě nepoužívá tu hýlopavu, to se docela divím. A co? Plesk. Zdravě, co jí tam přišlo. Secret. Nezničí, dobrý. To nezničí, naštěstí. Takhle. Fú. Tak pojď. Krása. Ha, ha, ha. No, jo. Arma. Mu říkám je, ty vole. Počkejte. Jo, Beast musí, jo, tak to jsem pojel, to se ničeho nebojím. Krása. No i když moc ne, vlastně. Myslím, že tam bude víc těch karet, no, ale... Což, no. To co já tam všechno teďko naházím. Tohle se zbavím, tohleto, tohleto, dám tam i tohleto. Ty zápeček pořád máme, tam nemusím dávat to Guardiana, že vůbec. No, fuj, pohoda. Jsem čekal, že to vezme nějakého silnějšího. Ne, takového somráka. Humility, si to bude. Nejlepší volba. Třeba. Takhle. No. Třeba zápeček, my jsme pořád na 30, myslím si, že tady byl ten paladin dobrá volba. Oh, ježišmarja, zrovna tohodle. 2, 4, 5, 8 nedá. Oh. Myslím si, že teď už to je tak nějak jako asi jasný. Jak to dopadne. Jo, jakož já můžu dostat jenom jednu pecku. Takže pohoda. Pohoda. Těžká pohoda. Že bychom to udělali zajímavější. Nebo ne, seru na to. Pesk. První kód máme za sebou. Druhou asi nestíháme. My jsme to museli protáhnout, nebudu se do toho pouštět, myslím si, že takhle, že ta půl hodinka možná bude na všechny ty kvotry úplně dostačující. Každopádně tady jste viděli prostě první část na Xramasu, Arachnid Quarter, myslím si, že proč ne. Sice hodně opožděně tohleto dělám, bylo to taky na přání jednoho fanouška, co na mě kouká, omlouvám se, že dřív hercem prostě nebyl, ale nebyla to chuť ani čas. Každopádně teď teda konečně nějaký díl, pustil jsem se do toho na Xramasu, takže se to budu snažit co nejrychleji dodělat, aby vůbec nějaký takovýhle videjka byly. Nicméně já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. No a já se vás těším v příštím dílu, takže mějte se.